Mončo, jsme tady na natáčení tvého videoklipu, který natáčí společně s Arpim, tak na co dalšího se ještě mohou tví fanoušci v nadcházející době těšit? Tak já jsem se teď v podstatě do té hudby hodně opřela, takže tvořím další skladby s Tomem Popovičem, což je můj producent, a pracujeme na tom, aby té muziky bylo víc, aby jsme se mohli s lidmi mnohem víc potkávat i s kapelou. Teď jsem rozšířila asi takhle jako svůj tým, že už máme na stage tanečnice a makáme společně. Takže rozhodně na spoustu novinek, které vždycky najdou na mých sociálních sítích. Ty jsi říkala, že teďka ses do té hudby hodně opřela, tak jak jsi vůbec užila léto? Stihla jsi aspoň nějakou dovolenou? Právě, že stihla, že to léto bylo, dovolenou teda jsem nestihla, my se teprve chystáme na krásnou dovolenou, ale já jsem přes to léto hodně promýšlela spoustu věcí, vybírali jsme ty songy, dělali jsme hudbu, ale řekla bych, že tak jakože ne úplně v takovém tom presu, že jsme si to tak všechno jako předpřipravili a teďka vlastně od toho září mi začal i takový nějaký určitý jako režim věcí, protože malá nastoupila do školky a najednou po tolika letech vlastně celý dopoledne moje. Takže teďka vlastně mnohem víc makám, pracuji a mám určitý režim, který jsem už asi hodně potřebovala. A já jsem se právě chtěla zeptat na tu školku, jak to zvládáš jako maminka, protože je mi jasné, že najednou tam je takové to prázdno. Tak já si myslím, že to máme asi všechny maminky dost podobný, že to není nic výjimečného, co byste vy nikdy neslyšeli, ale ty situace jsou různý, takže já jsem třeba ta jedna z těch maminek, které je smutno a která trošku hůř jako zvládá, když jsou ty rána trošku uplakaný, jo. A to doufám, že se co nevidět změní, protože to je takový, že docela smutný. Ale vždycky, když odejdu, tak najednou jako za minutu ticho a dojde mi zpráva, že všechno je v pořádku, Ruminka je prostě šťastná, už si kreslí. Takže toto bych řekla, že je pro nás vlastně jako nová kapitola, úplně nová záležitost v životě s malou. Ale zase já dokážu mnohem víc vlastně využít to celé dopoledne pro sebe a makám, chodím cvičit. Chodím na zpěv a snažím se zase jakože všechno pěkně nastartovat. Takže spokojená zatím Ruminka. Jo, ona je tam strašně šťastná. Když ji vyzvedávám, tak se mě ptala, proč tam nemůže spinkat. Takže je to dobrý. Vnímáš třeba jako maminka právě s přibývajícím jejím věkem, že jste takové jako větší parťačky? Určitě, určitě. Ona je skvělá. S ní už se dá tak jako bezvadně popovídat. A jak je vtipná, ale teda musím říct, že teda zlobit umí taky, ale je to parťačka. My spolu prostě dokážeme fungovat fakt skvěle a i na nákupy spolu vyrazíme, malovátka spolu řešíme, takže jsem strašně šťastná, že ji mám. Takže už tam vidíš i tu podobu určitou s tebou. Ale jo, jo, už se asi i ten obličej začíná trošku vybarvovat, že tam vidím trochu sebe. Jak ti právě pomáhá partner, když ty toho máš hodně, do toho teďka je tam to vyzvedávání z té školky a tak dále? My jsme všichni skvěle propojeni, takže si navzájem pomáháme. A zároveň se musím zeptat, teďka se hodně řešilo právě od tatínek Ruminky s tím, že mu byl vlastně zakázán ten trvalý pobyt, tak už jste to vlastně řešili nějak? Dívejte, to je úplně čistě jeho záležitost, do které já, dá se říct, absolutně nevidím. Vůbec nic v podstatě o tom nevím, takže rozhodně nejsem ten správný člověk, který by se k tomu měl vyjadřovat.